roky. Já to chci taky vědět. Proč? Řekneš to nebo ne? To. Ne, počkej, nechci řekneš to nebo to neřekneš. Já to chci vědět. Já to chci radši něco jiného. Ale to je zajímavý. Mě to moc nezajímá. Ale nás to zajímá. Ale nás to zajímá. Ale tak víš, co to je. Vy budete mít doma dost čas, kdy to vyříká. Tady jsou vyvolení, jo. Jo. Ano, tady jsme vyvolení. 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 My máme jiná rádi. My jsme kamarádi. Vyvolení. Přední, no, mít je tady v cest, ukáž to, rozbal to, Níno, Níno, Níno. A Mílo se může taky vrátit, když je to jedno. I tam, ani Vladko se vrátit. Ne, Kvá, ty to nedokážeš, že chápeš to, a to je ono. Já si to všechno chtěl vrátit. Protože jsi měl rád. Tak to je to úplně jedno. Jsem to měl rád. Ne, ty to neříkáš. Je to úplně jedno. Měl jsem tě rád. O co ti jde? Ale jenom rád, Tomáši. Tak jsi měl rád, nebo jsi miloval, nebo pro tebe milovat, jako že to říkáš každé, nebo jak to máš? Měl jsi mě rád. Je, že? Že tě mám taky rád. Měl jsi rád. Jo. A ty jsi s člověkem, který ho máš rád. Vezme a když pak někomu řekne, že dnů bez útrap. Celý den jen tak sedí a popije jí šaponé. Ale Tomáši, Tomáši, pro mě tady frajer dělat to, co jste dělal pro Zdeňku, jak tady 3 týdny jenom nadával a uchovával jí podprstenku a podobiznu a ona přijde a jenom šije. Víš, dneska ti ubránil, jo, Zdeňku. Víš, co to znamená? Počkej, bylo to s tvojí hlavy nebo nebylo? Ne, bylo to z její hlavy asi. Bylo to z tvojí hlavy? Bylo to z hlavy mý mámy asi. Bylo to z tvojí hlavy? Samozřejmě. Opravdu? Tome. A to já nevím, to je to. Tome. Tomáši, já nevidím do všeho. Tomáši, ty se tady strapňuješ 3 týdny a ona si myslí, že to není z tvý hlavy. Zdeni, dneska mám. Nikolo, všichni jsou ve hře. Všichni. A nevíš. Ty už jsi vypadla. A nevíš. Vypadla a vrátila jsem se. A všichni jsou ve hře a ty nevíš. A ty nevíš, co je a co není realita. Nikdo to nevíme. Dneska za tebe bojoval jak... Jo, víš to jo. Za všechno, co měl. Já chci taky rozpovědní sami. Nejvíc za tebe tady dneska bojoval. Nevíš. Já chci taky rozpovědní sami, aby se někdo poradil, co je a co není realita. Já potřebuju radu. Ty si to jenom myslíš. Ty to nevíš. Já vím, že si něco bude, až se vy přivrátíte domů. A co bude? Já si to nechám pro sebe. Já to Tomášovi nechci ublížit. A ty jsi si mohla najít někoho v reality show? To by to mohlo být. Ale tam to bylo opravdu. A rozhodně, kdyby jsem se za ním vrátila do té reality show, tak nemám takovýhle keci, jako máš ty. Jo. Ale víš, jak je těžký zjistit, jestli to pravda nebo ne. Tobě ty 3 týdny, co tady Tomáš předváděl, že byly keci. Opravdu. Ale jak můžu vědět, že je to z jeho hlavy? Prosím tě, Zdenko. Dneska ano, tady bojoval ano, jak můžu vědět, ano, já se klidně strapně, když si to myslíš ty. Ale jak můžu vědět, že to je pravda nebo ne? Je to starý osa, to nevidět. Víš co, jo, někdo to má tak, že s někým byl, pak řekne, já mám někoho venku, mám ho rád, a pak tady s někým je, a má to takový jakože zvláštní. Hele, a když je risk je risk, a jestli máš ráda, tak se na to vykašli a buď s ním, a neřeš tady takovýhle debilotiny. Dobře, jak s ním můžu být, já tady byla s ním, pak jsem vypadla, skoro 30 dny pryč, najednou jsem tady, a ty si myslíš, že to je jednoduchý? Myslím si, že jo, když máš někoho rád, tak je všechno jednoduché. Není to jednoduché, je to strašně těžký. Není. Tak možná pro tebe je jednoduché, když máš někoho rád. Pro mě to je šíleně těžký. Šíleně. Tomáši, každý to máme úplně, ale úplně jinak. Svoje. Ani to řekni teď, protože doufám, že mě nebudeš nesnašet za 3, za 4 dny, jo. A neřekneš mi, že jsem stará. Tá, jo, já bych to řekl, že ty to máš, jo. Stará Bela. Ale ne. Víš co, jestli ti řeknu, kdybych no. Si psala, aby si pak byla. Čajíka mám. Jo, mám. Tomu nevěřím. No. Věřím tomu, takže že... Takže ti nezávidím, Bejka. Ale přála by ti, aby si... Kovok dolů teda. Přeju ti to. Aby si bojovala s tam. Jo, jsi největší blázen, který ho znám. No a co já? A co já? Co budeš stát při mě jiný byl posledný? Co ti říkám na dobu? Jo? Myslíš, všichni máme nějakou šanci. Využij toho, že mám chvilku pravděpodobnosti. Ty jsi zapomněla na to, pro koho jsi sem ty peníze přišla vyhrát.
Ale tak proč dobrým lidem přeješ, aby hráli s tebou? Víš, co ti řeknu? Pro mě je výhra to, že jsem padl. A neměla by výhra pro to přinést domů peníze pro tvoji rodinu, která je potřebuje? Já se je dokážu vydělat. Já vím, že se je dokážu vydělat. Tak jsi frajerka, ty 5 milionů třeba nedokážu vydělat jen tak. Ne, a tu nejde o peníze. Pro mě znamená láska víc než ty peníze. A to je ta výhra pro mě, chápeš to? Pro mě to dobro znamená víc než ty prachy. Co jako budu dělat s prachama? Řekni mi, co budu dělat s prachama. Hele, tak to jsem ráda, že to říkáš, no. Moje máma a moje ségra, my jsme tři byli celý život spolu. A jsme neměli prachy. Právě to bylo nejtěžší období v našem životě. Ale ty nevíš, co jsem prožila já? Já jsem se musela vzdát. Že prachy nejsou důležitý, protože v našem životě bohužel důležitý jsou. Oni jsou důležitý. Hodně prachy. Oni jsou důležitý prachy a proto jsem chtěla mojí malé koupit. To, co si přála ona a to, co já jsem neměla, jak jsem byla malá. Tak se vykašli na to přát si tady silný soupeře. Vykašli se na to přát výhru každému. Ne, přeji sama sobě. Ne, víš, nepřeji. Přej a bude ti dáno. A přeji své rodině. A bude ti přáno, chápeš to? A tímhle se budu. A kolikrát v životě se ti to vyplatilo? Vyplatilo se mi to hodně. Třeba nikdy. Já jsem si přála lidem a nikdy se mi to nevrátilo. To není můj problém, protože mi se to vyplatilo. Přej, bude ti dáno, dej a bude ti přáno. Přej a bude ti přáno. Ne, u mě je to naopak. Tak nějak se to říká. Přej a bude ti dáno. Přej a bude ti přáno. Myslím. Ne. Přej a bude ti dáno. Dej a bude ti přáno. A já jsem dávala, rozdávala jsem se. Dala jsem první a poslední. A je mi přáno. Chápeš to? A přeji a bude mi dáno. A já to vím, že tak dopadne. A je mi jedno, ne že je mi jedno, čím víc těch problémů tady je, čím víc, aspoň se nenudím, aspoň něco dělám. Dobře, můžu vypadnout příští týden, můžu vypadnout za 2 týdny, za 3, ale už jsem byla tady, A já jsem za to strašně vděčná. Že mi někdo viděl ale, a přišel. Chápeš to? Hali. Bylo slyšeno dobro a to je pro mě víc. To je pro mě víc, než všechno. Bylo slyšeno dobro. A ze mě nevychází jenom to zlo.